Hele, Honko, kucí a holky! Jednoduchý věci, jo. Jednoduchý věci. Na začátku, jo. Jenom si takhle vemu tu raketu, jenom takhle do prštíků, jo, takhle krátkou. A hop, a hop, a hop, a hop, a hop. A snažím se to vystihnout, abych ho odehrál rovnou, jak mi odpadne. Hop, hop, jo. A na druhou stranu, jo. Tak jedem, já vám to ukážu tady na levačku. Hop, a hop, a hop, a hop. Jednoduchý věci. Hop, hop. OK, když vám to nejde, tak kašlu na tu raketu a házím si, hop a chytím, hop a chytím, a levačkou hodím, a pravačkou hodím a chytím, a pravačkou hodím, pravačkou chytím, levačkou hodím, levačkou, hop, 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 jo, a dám to za tělem a hodím, za tělem, hodím, za tělem, hodím, spoustu takových maličkých chytrostí, jo. Hop, podávám si to mezi nohama, jo. Hážu si to z ruky do ruky, hop, hop, hop. Hodím si to přes rameno, jo. Hop, přes rameno. No, ty, to sloužil. Tak to máte ty první hodiny toho tanečního tenisu, jo, se mnou. Ahoj zatím.